Ptačí park Kostelisko buduje ve spolupráci s městem Dubňany česká společnost ornitologická. Postupným kosením, vyřezávání dřevin a pastvou ovcí vytváří vhodné podmínky pro mokřadní, vodní i luční ptáky, kterých zde napočítali více než 170 druhů. Tento krásný kout v nivě říčky Kyjovky přeměňují do parku, který je v našich končinách jedinečný. Teď jsme právě na břehu Jarohnivického rybníka, kde jsme zahájili pastvu dobytkem uherským stepním skotem. Proč vlastně tady ten dobytek tady v této lokalitě? Pastva dobytkem je tradiční způsob péče o prostředí a co je na tom zajímavé, tak je skvěle se hodí ta péče i pro biodiverzitu nebo pro podporu toho území, protože ty krávy nejenom spásají, ale i rozdupávají, vytváří plošky a na tyto plošky se potom uchycují zajímavé a vzácné druhy rostlin a třeba i hmyzu. Čtyři krávy uherského stepního skotu spásají 8,5 hektaru parku. I když se může zdát, že se jedná o exotické plemeno, v dřívějších dobách se v našich končinách hojně vyskytovaly. Postupně je ale vytlačovali další plemena a nakonec našli své místo v Maďarsku. Odtud je dovezli do ptačí oblasti Seniářské rybníky, kde spásají louky od roku 2014 a z této lokality pocházejí i krávy, které našly své místo v ptačí rezervaci Kostelisko. Ten výběr toho plemena byl celkem zevrubný a my jsme chtěli jít prostřednictvím péče a vlastně, že nebo hospodaření, protože dobrý hospodář, který může být nebo je taky nejlepším ochráncem přírody, takže my jsme zvolili domácí plemeno a zároveň jsme potřebovali plemeno, které je odolné proti nemocem, skromné, kterému vyhovuje voda, sucho, zima, může se pást celoročně venku, dá se říct tak jako na divoko. Ideálním plemenem pro tyto naše potřeby je uherský stepní skot. Budeme ptačí park, tak naším úplně primárním cílem jsou ptáci, ale ta pastva vyhovuje celé řadě dalších druhů a živočichů. Ta pastva je vlastně nejefektivnější, nejideálnější způsob, jak nějaké území udržovat. Nemusí to být jenom louky, ale můžou to být třeba i mokřady nebo okraje nějakých lesních porostů a právě ty zvířata, ty krávy vytváří ideálně prostředí, jak jsem říkal, nejenom pro ptáky, ale i pro celou řadu vzácných druhů rostlin a živočichů. Jakým způsobem vlastně se můžou zavítat školy nebo popřípadě nějaké další skupinky, které by si chtěly prohlédnout a mít třeba i odborný výklad k tomu, co se tady děje? Tak ideální je se sem dojít podívat, dá se chodit po obvodu té ohrady, to je jako ideální. Je to tady jako přístupné, ty krávy, jak je vidět, jsou hezky vidět, dají se pozorovat. My tady organizujeme různé exkurze pravidelně a máme v plánu zde provozovat i nějaké školní programy, a aby to bylo edukační přístup nebo i pro děti podívat se na žábu, na ptáky a na další přírodně zajímavé věci, které se tady dají pozorovat. Zcela zásadní je nepřikrmovat tyto zvířata, jim to může škodit, jak jsem říkal, jsou to jako plemeno, které je skromné, zvyklé na chudou stravu, takže my krmíme jenom senem, nesmí se přikrmovat, to by jim mohlo uškodit. Zároveň celkem zásadní je v případě návštěvníků, kteří sem zavítají ze psama, aby ty psi měli na vodítku, aby se ty krávy případně nepoplašily nebo nerozutíkaly, to je celkem důležité. Jak už zmínil pan Čamlík, návštěvníci by se měli chovat ukázněně, nekřičet, své domácí zvířata mít pod dozorem a hlavně nesnažit se krmit zvířata, kterým by takové přilepšení mohlo způsobit velké zdravotní problémy. Na závěr reportáže jsme se zeptali, jaké plány mají ornitologové do budoucna. Určitě toto bych bral, že je jako kdyby začátek toho všeho. My vlastně budeme sledovat zevrubně, jak ten uherský stepní skot nebo ta pastva těch kráv vplývá na to území, jak se to projevuje na druzích, které se tady vyskytuje, jak se to projevuje na tom prostředí. To je pro nás jako zásadní, jako sledovat ty změny. A
případě, že to půjde jako dobře a půjde to dál, tak samozřejmě plánujeme rozšíření na další místa, na další lokality. Měl by toto být takový, jako dá se říct, modelový příklad péče o území významné, zajímavé. Ten je to taký příklad péče, která by měla být jako efektivní a zároveň tím pádem i udržitelná.